Takhle, to je jeden z mých nejoblíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Před použitím musíme trošku naslinit. Co s tím chceš dělat? No vidíš. Jde někdo? Tak jdem. Tak já to musím těsnit. Není tady ani noha. Tak, stará dobrá Felicie, zámky na jednoduchý elektrický obvod. Tohle je co? To je 1800 kV, kamaráde. Takže my teďka do těch zámků pustíme 1800 kV a uvidíme, co se stane. Jenom bacha, ničeho se neotýkat. Tak to jo. Víš co, oni ty dálkový ovladače fungují stejně jako dálkový ovládání u moderních aut, takže je úplně jedno, jestli otevíráš, jestli otevíráš nejvíčko televizi. A nebo bude mít počkej, tady je, sledující, jo? Krasavec. No tohle ty vole. Počkej. Ty vole. To si děláš, my jsme zkoušeli vždycky navolit nějaký čísla. Jenže prostě to jsme tady stáli půl hodiny. Ale jak jsme přišli na tohle. Sleduj? No. Jdem? Jasně. Tak raz, dva, tři, teď. Naučený? Ale musíš máš to všechny najednou. Sleduj. Nekecej. Udráme. Akorát, že prostě to potřebuješ trošku víc zkušenosti. To neznáš? To je anální kůr. Tak jdem. Strašný. Použiješ lubrikant. Bacha, auto. Tak potřebuješ se na přesný místo, který ti pak ještě ukážu. No? A teďka jenom zapumpuješ. A je to. To je fráje. OK.